Ahoj, já vás vítám u dalšího 10. tedy jubilejního vydání pořadu Flashback. Dnešními hosty máme kapelu Five O'Clock Tea, pražskou bandičku. Čau. Zástupci teda polovina kapely, ráda bych tady přivítala Fikiho, čau. Morgan, čau. A Richieho. Čau. Čau. Vítejte. Představte nám trošku vaší kapelu. Co jste zač, co hrajete, kolik vás je? Tak jak už jsi správně řekla, tak jsme tady polovina kapely, takže nás je dvojnásobek dohromady, to znamená 6. Tak právně, správně. A my se označujeme jako taková partička z nalezenců z pražských ulic, z různých čtvrtí. No a jakou muziku děláme, tak my jsme jako vždycky usilovali o to, že děláme muziku, která je moderní. Vždycky jsme bojovali proti takový, já nevím, takový tomu českému přístupu k muzice. Mm-hmm. Ale jak už to děláme dlouho, tak už to prokoukla spousta dalších kapel, že nás jako dohání, ale chtěli jsme být takový ty inovátoři. A o to se snažíme prostě pořád. Takže takový crossoverík. Takový crossoverík. Na úvod, na seznámení si pustíme první klip, nejnovější váš, Slunovrat.